Vážení a milí, já vás vítám opětovně u Infernalu, samozřejmě 15 je moc, nebo málo. A minule byla práce se sudy, fakt pekelná. Anything suspicious, Corporal? The area is clear so far, sir. Kde seš? Kurňa, kde to jsem až? Já nepotřebuji dolů. Aha, tak to nejde, jo. OK. Já už vím. Jasný. Co tady cupita? Kdo pak tu chodí? Hey,
Jo, takhle. Takhle jo, zmeťouři jo. Je zavřený jo. Je chudák otrok. Dolu to nejede, ne? Všechno. A tak. Můžu skočit dolů, ne? Přístup nepovolen. Ale co děláš, tak pojď. Ale bedna. Je takhle, proto jsem tady nemohl to, aha. Skladiště. Oh. Oh, do prd. Já nedaj pokoj. Tak hoši, to bylo dobré.
Ještě toto tady vybuchuje. Počkej, já dolů nemůžu, můžu. Já nepůjdu. Celou dobu. Sude pitomej. Tak takhle. Se celý obíhat určitě. Tak, pojď, pojď, no, tak, hodnej, dobrý. Jaha, ono to stejně nejde, to je ztráta času. Tudy to taky nejde. Půjdu rád zpátky, jo, děláš si srandu. What? Kde? Jasně, držíme pozice za každou cenu, držíme je za koule. O, on leze? Ne, ne. To je novinka. Až teprv teďka. Až teprv teďka. Očekávejte odpor. Odpor je marný. Zůru do nebe, já běžím si pro tebe. Kde jsou? Oni mi stáhli výtah až dolů, to je nahoru. Ach jo. Musím až nahoru. Jej. Teď už jsem byl. Já už špatný schodiště. No. Hoši, kde pak jste? Kde to je další? Kde je to druhý schodiště? Ne, to je taky dolů. No bože. Tady nebudu běhat kvůli jednomu schodišti, že jo? Straně. Nebáju, pojďte opět čáci.